Strana 36. Před třetím cvičením vidím další žlutý rámeček, který je o roznásobení závorky, co je zde nového. Aha 100 závorka, ale pozor, tady jsou tři čísla. 300 plus 12, minus 96. A to celé musíme postupně roznásobit, ale pozor, tady jsou početní operace, sčítání, očítání, a ty nesmíme přehodit. Čili nejdříve roznásobíme první číslo, plus roznásobíme druhé číslo, minus roznásobíme třetí číslo. Takže stokrát 300. 30 000 plus 100 x 12 200, minus 100 x 96 9 600 a teďka zleva doprava počítáme 30 000 plus 1200 rovná se 31 200 minus 9600 rovná se 21 600. Pojďme na třetí cvičení, zadání vypočítejte, tak jdeme roznásobovat. Takže postupně a tady je samé sčítání a tady je samé odčítání. Tak, 10 krát 50 plus 10 krát 10 plus 10 krát 1 a teďka 10 krát 150, to je 1500, 10 krát 10 je 100, 10 tady je špatně vidět násobení, krát 1 rovná se 10 a teďka sčítáme 1500, 1600, 1600. 10. Tak a můžu sem psát postupně výsledky těch toho násobení a musíme pořád odčítat. Takže 100 x 200, 1 x 2, 2, 4, 0, 20 tisíc. 100 x 10, 1 x 1 se třema nulama tisíc. Minus 100 x 6 rovná se 600. 20 tisíc minus 1000 rovná se 19 tisíc minus 618 400. Tak a teďka tady v Bčku a já si myslím, že to už zkusíte sami. Buď máte dvě možnosti. Vypisujte si tam všechno to roznásobování a ty výsledky dílčí součiny si píšte nahoru. A nebo můžete zrovna tam psát ty výsledky. Tak, zvolte si, co budete chtět. Za chvíli se podíváme na řešení. Tak, jdeme na to ještě společně. Takže, jak jste to dělali? Tak, 30 krát 10 minus. 30 krát 2 plus 30 krát 100. 3 kr 3 krát ta, 30 krát 10, 300, minus 3 30 krát 2, 6, 10, plus 3 Takže to je 300 minus 60, 240 plus ty 3000, 3240. Tak, a to poslední jste počítali podobně. A k jakým výsledkům jsme došli? Došli jsme ke správným výsledkům. I těch 4000 jste vypočítali dobře? Fajn. Takže já si myslím, že už umíte roznásobit závorku, v které je i více čísel než dvě.